Okay, já teď natáčím. Natáčím tohle. Já tady teď konc pomáhám nějakému Alíku. Nějakému Alíkovi. Ahoj. Se do něj vtělím. Já se do něj vtělil. Já se do něj zase vtělil, kam. Se mě bojí, nebo co? Já se vtělil? On je dobrý, on furt... Já. On na mě útočí. On mě nenechá se do něj vtělit. Se do něj zase vtělím. Jsi tu? Díky, jo, jo, dobře. Dobře, bobře.